Tak toto se může stát opravdu jenom v naší televizi. Natočili jsme pro vás krátkou reportáž, ale náš kameraman, o kterém jsme natočili další reportáž, nezmáčkl nahrávání, takže to teďka musíme znova, už to, nebude to ono. Tak já bych vám rád představil Lucku Vaculíkovou. Dobrý den, ahoj Marku. Čau. Která přišla tady k nám do televize, samozřejmě u příležitosti mého jubilea. Jubilea. A já jsem velice rád. Vy možná nevíte, že Lucka byla u zrodu televize Slepičín, protože jsme, už to tady říkám teď po druhé, první reportáž natáčeli právě u Lucky. Natáčelo se to černobílou průmyslovou kamerou. A táhli jsme káble z našeho bytu z přízemí až do jejich druhého patra, protože dřív to jinak nešlo. Nezapomenutelný zážitek, určitě, ano. Určitě uvidíte to v televizi, tehdy se natáčel Chameleon a Krysa. Lucka bych chtěla pozdravit samozřejmě vás a také všechny možné kamarády a na obrazovkách se s ní budete teďka potkávat často, takže prosím. Děkuji Marku za slovo, takže já vás teda už podruhé všechny zdravím, škoda, že jste to předtím neslyšeli, bylo to originálnější. Už nevím, co jsem předtím říkala. Takže teda jsem byla tedy u Marka na akci, na jeho třicetinách, kde se tam nebyli opravdu mát něčeho litovat, protože jak vidíte, já si nesu vejslužku, která je opravdu bohatá. Už teď nevím, co s tím budu dělat. No a doufám, že příště se s vámi setkám na nějaké jiné podobné akci, například na pochodu slováckými Vinohrady, co Mark chystá, tuším 13. října. Co jsem ještě Marku říkala jiného předtím? Já už se pamatuju, že zábava... No, že tě to napadlo. Zábava byla vždycky veliká. Na naše zážitky spojené s první natáčením mám opravdu vynikající silné vzpomínky, takže doufám, že se s váma o ně budu někdy moc podělit. Zrovna jsme se dívali na fotky, řekněme, z dětství. To dětství je zhruba do těch 30 let. A je tam opravdu plno zajímavých kousků, které byste měli vidět taky. Ale předtím, už vím, jsme tě chtěli pozdravovat, abyste na to mohli podívat v televizi. Takže já bych chtěla pozdravit moji kamarádku Lucku Vaculíkovou a jejího přítele Antonína Kurbaníka. Takže zdravím. No já bych teda chtěl taky pozdravit Lucku Vaculíkovou do Zlína a samozřejmě i Tondu. Škoda, že se nemohl zúčastnit, ale my si to vynahradíme jindy a jak už bylo řečeno, máme tady i hodně alkoholu, samozřejmě pouze pro účely dezinfekce. Samozřejmě, já myslím, že do příštího roku máme co dělat, aby jsme to všechno stihli vydezinfikovat. Ano, takže to je, doufám, že bylo vidět přes ten nádherný slunečník, který jsem vám musel ukázat. Jo. To je asi od nás všechno. Běžte se dneska podívat ven, protože je nádherně, já nemůžu, protože půjdu teďka uklízat tady umývat nádobě asi tak do 12 do večera. Já bych mohla, ale škoda, že už to nemůžu. Ale už nemá čas teda, to ona tak dělává vždycky. Vždycky od života jsem byla malá, jo. Takže naschledanou. Takže někdy jindy naschledanou. A zase někdy v televizi, Lucko, jistě budeš populární, až diváci uvidí ty záběry s tebou. Pro zajímavost máme s Luckou nádherné filmy a jeden z nich je nový celovečerní film, jestli si to pamatuješ, Vraždy ve Střabí, který je velmi dobrý. Pořád ještě ve střížně. To byl horor, já myslím, že Hitchcockovi by se jako vyrovnal každopádně. Jo. Málem jsem si uřezal prst na cirkule. Málem jsem zemřela smíchy tenkrát, ano, na to se můžu. Takže jestli ho někde najdeme, tak se můžete těšit. Čau. No jistě, zdravíme vás, naschle. A natáčel nám to tady tento pán Ondra Koutný, známý jako Klaun. On si teď jde číst noviny nebo dívat a už nebude točit. Naschle. Vážená redakce televize Slepičín, reaguji tímto na soutěž, když si hraju nezlobím. Nejdřív jsem si říkala, že jsem tolik pracovně vytížená, že rozhodně na soutěž nebudu mít čas. Pak mě ale napadlo, že bych mohla přidat ukázku mé práce a opravdu mi to zabralo jen pár chvil. Takže příloze posílám své dílo nazvané pracovním nasazení. Bohužel nevím, kdy je uzavírka soutěže, takže výtvor posílám mailem. Napříže však hned balím do obálky a zasílám na adresu redakce. Velmi se těším na výtvory všech ostatních, doufám, že jejich brzy uvidíme. Zdravím a přeji hodně úspěchu. Lucie Vaculíková zvaná Luxka Vaculíková.